Takže ahoj, tady je Bahínko, já vás vítám u dalšího dílu pořadu Na cestách se Bahínkem. Dnešní díl bude o smíchu. A jaký má na mě blahodárný účinky, může mít i na vás, když se budete řídit mými radami. Nebo si něco z toho taky zkusíte. Takže, já jsem teda člověk, který mu stačí fakt málo, jako aby se dostal úplně do kolen. Já nevím, co bych vám tak... Třeba, hele. Jo? Úplně normální cedule, jo? 3,5 metru. Člověk by řekl, jo, to podjedu. A já bych řekl, no, to bych to obešel. Takže, smích prodlužuje život. To je daný prostě. Uvolňuje stres, což je taky jasný, navozuje dobrou náladu. Podporuje lepší přenos krve a okyslišování mozku a srdce. Tak, co tam máme dál? Já to tady mám všechno napsané. Zmírňuje bolest, jo. Takže když spadnete třeba ze 2 metrů, zlomíte si nohu, tak musíte... Ahaha, kost! Ahaha. No, a už o tom nebudete ani vědět. Takže, vždycky je důvod se smát, jo, což je pravda. Musíte to prostě jednou za čas prostě vypustit. No tak prostě půjdete po ulici, kouknete se do křoví a tyhle docela křoví, ne? Křoví! No, tyhle. Tak a ještě z mýho vlastního zdroje, z mýho výzkumného zdroje Ultra, jsem zjistil, že když se budete hodně smát, tak budete mít rychlejší spermie vysmátý. Protože vodí k tomu vajíčku úplně. No, budou tam rychlejš. Takže plodnost plus, velký plus. Nemůžu použít obě ruce, protože držím telefon. Takže. Ta cedule mě úplně pokouší, ale. Ne, musím kolem. Takže. Teď, co mě úplně dostane. Tak dí, ne? Ty vole. Jsi zase takovej, zase... Vykouk, ty vole, úplně, já bych chtěl, no, ty vole. Takže, mě dostává třeba úplně do kolen random výkřik. Jo, prostě z ničeho nic, že prostě jdeš a musíš a najednou. To mě dokáže úplně položit tohle. No, pak debilní jména, prostě jako, a koho by nepoložili debilní jména. Třeba když se někdo jmenuje, já nevím, Karel Prcal, tak bys... Dobrý den, tady Prcal. Prcal! Kdy naposled? S takým jménem už to asi bude doba. No pak mě dostává tady ten můj dojezd. Já vždycky, když se směju a dojíždím to, jako když je to, že to rozjetý, no já mám problém, jako se... To je vždycky... A jde to se znova. To si dávám, ale tady v tom díle, jako... Pak celkově prostě řvaní obecně mě úplně drtí, prostě, protože když se řekne normální věta, někdo ji zařve. Třeba kam jdeš? Prostě já jdu do popcornu pro rolíky! No, tak to je prostě... Co tady mám dál? Já jsem si to napsal. Třeba křeč mě dostává úplně. Abyste pochopili, co to je, tak to je... Jo? On je to vlastně několikafázový proces, to je. Já to ukážu zblízka, abyste to viděli. Takhle to nějak probíhá. To vás potom musí, ale úplně za krkem, jinak to není ono. Tak tohle si občas udělejte a budete dobrý, protáhnete si aspoň krční svalstvo. Tak, co tady mám? Švihání rukou, jo, to je takový rituál, co mám s pár idiotama. Vždycky, když se vidíme, tak vždycky, hej, kde jsi? Hej, pod sem, hej, no. Takhle to nějak probíhá vždycky.
Ono celkově jako máchání tou řepou prostě, když se chytí za kliku u dveří, nejde to a frér udělá. Tak to je prostě, to bych mu ještě nakledal facku, tyjo, jak se mu rozhodí ta řepa. Ah, pak slovo mrtka mě dostává, ale to je jako no, to je... Někdo něco říká, hej mrtko, mrtko, hej mrtko, no, ještě s tou rukou, ty vole. To už je ultimát, ono celkově jako každý slovo, ve kterým je r. Musí se ale dobře artikulovat. Prostě, třeba prdel, jo. No prdel prostě, kdo by neměl rád slovo prdel? To je takový, to je takový univerzální. No, Tome. A slova končící na nzí, jo, jakože je to německy. Jako... třeba když jdete do obchodu pro řepu. Prosím vás, máte řepenzí? Řepenzí, ty vole. Ty vole. Řepenzí, díkenzí a tady máš stovenzí, ty vole. A drobný si nechenzí, ty vole. Tak. A co by to bylo bez... Na cestách s bahínkem, kdyby tady nebyly dva povinné sucháče. Takže. Kam jdeš? Na jahody. Ty vedy, tě leden. To nevadí, já mám svetr. Chápeš? Bude v lednu na jahody svetr. Až jsem si uchrocht. Tak, a ten druhý je... Frajer v obýváku, potká tam takovýho týpka malýho a kdo jste? Jsem zloděj. A vy jste nějaký malej, ne? Já jsem kapesní zloděj. Jakože se ti... Já bych řekl, že to by bylo asi všechno. Já doufám, že se vám trochu toho smíchu tímhle přivodil a navnadil vás, abyste se smáli víc a častěji, protože smích je dobrá věc. Takže a teď už k mému obligátnímu konečku. Kde to bylo, ty vole? Up! Jo, tam bude video, ale teď si, jo, hele, up! Ta hlava, tam je ošklivá, ty vole, a ta hlava je odběra.